krásný den vám přeju. Já vás moc zdravím z lesa. Dneska jsem právě u druhé dcerky a mám tady vnučku na hlídání. Říkala jsem, že budu právě vnučku hlídat. Tak ji tady mám v kočárku. Tak tady tohle je další vnučka, že? Ona má takové krásné sopky, má... Že ona je ještě mladná, ona se směje normálně hodně, a nemůže, že ona je taková... No a ty máš pití tam, že? Klobouček, no. Chceš pití? Chceš pití, zlatíčko? Ne. To chceš? Co to je? Co ty to máš? Ty, čertičku najít malinká je ty. Tady toto je úplně skokonská dráha pro kolo. Takže překonáváme takové překážky. Tam je díra, že? Už to radši vypni nám, ať do nějaké nespadneme. Tak a mají tady i takové skluzavky úžasné pro děti, takové průlisky a koupaliště. Se dívám, že je hluboké, ale to už je teda nefunkční, to koupaliště. A tady je to příjemné. Teďka půjdeme dál a tady je taková cyklostezka. Tady právě je to perfektní na ty projížďky, protože tady auta nejezdí, tady je to omezený ten provoz, jenom pokud fakt někdo musí projet, tak projede. Jinak právě ne, takže je to skvělé tady. Tady ještě takové sedatko. To je super, když člověk nemůže, tak si sedne. Tak a tady vede jedna cyklostezka. A na druhou stranu vede další cyklostezka. Ta tam vede k takovým bunkrům z druhé světové války. No a tady to pokračuje asi cca tak 2 kilometry tady ta, než se člověk dostane právě do další vesnice. Chvilku člověk jde lesem, chvilku jede mimo les nebo nemimo les, spíš tam jsou takové pauzy, kde třeba nesou stromy, ale jako je tu úžasně. Horko tady není, perfektní, větřiček tady profukuje, úplná paráda. Koho jsme tady nepotkali? Ježka, takového ježečka, jak rychle utíká. A už se nám schoval, ale ten rychle utíkal. Čarotko, co to bylo? Co to bylo? Byl to ježeček? On tak rychle utekl, on tak rychle na tu cestu vlezl a tak rychle přilezl, že jsem to ani nezaregistrovala. Tak jsme v našem cíli. Asi tak 2 kilometry pěšky jsme se prošli. Takovou krásnou cestičkou lesní. Je tady to moc pěkné. Moc pěkný kraj tady. Jdeme se s Charlotkou projít tady. No, ty utíkáš, ty pelášíš. Tak a tady takový nádherný výhled. Nádherný výhled na rybník. A udělí hop, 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 honem. Hop, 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 jak jsme to ukazovali. Hop, hop, hop. Ano, a miminko máš, Charlotko? No máš miminko v ručičce, že? No ano. No dneska je krásně sluníčko, ale do toho fouká větřík. Takže úplně bombovní počasí teda na procházku. Jsme se měla strach, že bude horko. I když jsme teda půjdeme zpátky, dobře, tak půjdeme zpátky. I když jsme teda obě 2 hodně namazané, ale je fakt jako je příjemně. Ale sluníčko určitě hřeje. Tak a ještě chceme projít kousiček dále. Ještě pojdeme tady do vesnice. Tady je takové hřiště pro děti a tam jsou takové ty stroje právě na to cvičení. Když se člověk chce zrelaxovat, odpočnout a zároveň se protáhnout. Takže ještě kousíček ujdeme a potom se budeme pomalu vracet na oběd. A dcerka mě dneska překvapila, má koprovku. Už bude po druhé v tom, nebo co po druhé v tomto týdnu, po třetí, protože my jsme ji doma měli 2x po sobě, tak teď ji budu mít po třetí, takže já budu úplně mít zakoprovanou teda. Tak a tady je to hřiště, o kterém jsem se zmiňovala. Tady je stojan na kola, to je jako první, což považuji jako velice rozumné. A potom tady jsou takové ty stroje na to cvičení. Je tady i lavička, kdyby se chtěl někdo sednout, třeba se najíst. No je to takové na zrelaxování, na uvolnění. Je to i pro děti malé, tady tohle jsou třeba ta skluzavka. Ještě ty stroje, ty jsou spíš tak pro takové ty starší. Tam je i nějaká houpačka ve formě autíčka vlastně. Tam jsou nějaké průlisky vzadu. To v takovém lesičku to tady je. A tady potom pro starší, což je perfektní. Takže Charlotka půjde dolů a my se jdeme polítat. Už mamince, jak skáčeš, honem ukáž, vy, hop. Honem ukáž, jak jste ukazila. Hop, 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 hop. No, ta skáče. Společnost, tak je ráda, tak ani nechce odejít. Tak a už se vracíme z dětského hřiště.
a z procházky, no, z procházky jako jdeme cestou domů, ale ještě to domů teda, ještě to máme tak asi 20 minut cesty. Ale pak budu tak udychaná už asi, že se mi nebude chtít natáčet, tak Charlotka si na dětském hřišti pěkně poblbla, poskákala, pojezdila na průlízačka, pojezdila na skluzavkách, na průlízkách byla, na houpačce, ještě jsme tam potkali spoustu dětí, které tam přišly, tak asi do toho věku, asi těch 10-11 let, tak je Charlotka strašně zajímala, tak si tam s ní pohráli, zaskakali si, ale nechtěla jsem právě děti natáčet, protože šli vidět obličejem a nerada bych to tady právě dávala. No perfektní to bylo. Takže už sedí v kočárku. Už sedí v kočárku a koukej. Myslím, že už je i značně unavená. Tak ještě mi děti polichutili, když jsem tam byla. Jedna holčička se na mě dívá, říká, a vy jste její babička? Já říkám, no babička. Ona říká, je, vy vypadáte jako maminka. Já říkám, je, já říkám, tak to děkuji, já říkám, tak to mě moc těší. A pak jsem si sundala brýle, ona říkala, ale když si sundáte brýle, tak vypadáte jako babička. Ale když je máte, tak vypadáte jako maminka. Tak jsem se smála, já říkám, no, tak to jo, no, vidíš to. Já říkám, tak to je takové maskování. Tak jo, tak já se pomalinku s váma loučím. Tady tímto. Už teď jdu do kopce, tak už začínám funět. Já říkám, ještě je přede mnou minut, asi tak 20 minut cesty určitě. Takže už nebudu natáčet potom. Tak já vám moc krát děkuju za zhlédnutí. A tady dám ještě takový pěkný záběr. Rybníček už za mnou teda vidět nejde. Spíš jenom možná kousek. Spíš jenom takové to pěkné pozadí lesní. Tak se mějte pěkně. Já se s váma moc loučím a děkuju vám za zhlédnutí. Ahoj!